Já ho mám. Když už jsi na tom Facebooku, tak aby jak Pavel peče placky, víš co, tak... Tohle vydelíkujeme. Přivez jsem si tu pánvičku brazilskou, ona je litinová, taková těžká, tak dobře drží to teplo, ale klidně to můžete dělat na libovolný pánvičce, kterou máte doma taky, tady keramickou nebo nějakou jinou. Vidíte, jak prostě strašně rychle se to samo takhle spojí. Co na to říkáte? Je to taková zajímavá chuť, to ještě nikdy jsem to nevěděla. No, je to jako když se správně trefí ta konzistence, tak na povrchu je to křupavý a vevnitř takový lehonce gumový, ta placka samotná. A pak samozřejmě jde o to, čím člověk naplní. Ta variabilita je hodně veliká, může se právě na sladko nebo různě experimentovat. Tady máte napsáno originálně, to je nějaká jako... To mě tak napadlo, že bych udělal sýr a kokos jako kombinaci. To se tady nám připadá takový exotický, když do Brazílii to právě taky dělají. Ale vy jste chtěl tuhle je to? Jo, tuhle. Je sušené. Jednou vegetariánský, jednou obezní, a pak je ještě vegetská. Ano. Tak to Máte smutná? Dobrou chuť.